Dobrý den. Dobrý den. Děkuju pěkně. Slavíme tady vlastně zázrak. To, co vzniklo v 18. roce, to Československo, to je vlastně zázračná věc. Nikdo by to před 5 lety nepředpokládal, jako by nikdo v roce 84, tedy připomínám Orwellův rok, nikdo nepředpokládal, že za 5 let bude Československo zase demokratickou zemí. Ať je Česká republika vitální kořen, jeden z vitálních kořenů Československa. Podobně to přeju i Slovenské republice. Ať je. Moc děkujeme. Krásná přání.